Dámy a pánové, vítejte na naší naučné přednášce o darech a dárcích. V první části naší přednášky se budeme věnovat i daru. Dar je něco cenného a žádoucího, co se prostřednictvím darování převádí dobrovolně z majetku dárce na majetek obdarovaného, a to bez protihodnoty, jako je například zaplacení. Jakkoliv se jedná o věci cenné a žádoucí, hlavním smyslem darování není vlastnictví, nýbrž vytváření a udržování společenských vztahů a sítě závazků, které společnost udržují pohromadě. Klasickým příkladem je melanéská kula, která kulturně i společensky spojuje obyvatele rozptýlených Trobriánských ostrovů Nové Guineje. Slovo kula znamená kruh a v jejím rámci skutečně obíhají dva druhy symbolických předmětů. Náhrdelníky a náramky po pevně dané trase naproti sobě. Držitel jednoho z těchto velmi ceněných předmětů dlouho vyjednává s partnery z následujícího ostrova, komu ji předá, ale ten je po nějaké době musí takzvaně poslat dál. Výsledkem tedy není hromadění bohatství, nýbrž vzájemné závazky, vztahy a příležitosti k setkávání a vyjednávání. Jiným typem systému darů je severoamerický potlač, indiánský společenský obřad, při němž se hraje prestiž. Náčelník nebo jiný významný muž se své hosty z okolních vesnic a zahrnuje je dary, aby dokázal svoji převahu. Host, který by nedokázal udržet krok s hostitelem, nebo hostitel, jemuž by došly dary, ztratil čest. Protože potlače často končily násilnostmi, miložské úřady je koncem 19. století zakazovaly. V historii se také ukázalo, že takovýto systém darů se byl i v mnoha jiných kulturách. Nachází se například v islandských ságách, německé písně o Nibelungích a téhož původu je patrně i české označení Štědrý den. Původní je den, kdy si bohatí mohli písknout svou štědrostí. Teprve křesťanství přeznačilo tento zvyk tak, že chudí koledníci si chodili k bohatým pro almužnu jako příležitost k dobrému skutku. Dárky dostáváme o svátcích nebo jen tak. Kdo dává dárky? Dárky dostáváme od Ježíška. Prosím. Od Santy Klause, prosím.
od kamarádů, prosím. Nebo od rodiny, prosím. Proč si dávají dárky? Všechny tyto osoby dávají dárky z lásky, prosím. Z lítosti, prosím. Z úcty, prosím. Z legrace, prosím. Či jen proto, že se darovatel chce daného dárku zbavit. Prosím. Dělení dárků. Všechny dárky mají určité vlastnosti a podle toho je dělíme na praktické, prosím. Na praktické, prosím. Na dárky nepraktické, prosím. Ahoj! Aček! Na dárky typu medvěd, prosím. A na dárky nehmotné. Prosím. Počkej, nechoď tam. Tak já jdu jenom. Reakce obdarovaného na dárek. Obdarovaný reaguje po obdržení dárku, buď to radostně, prosím, nebo radostně, prosím, či vyjadřuje nechuť, prosím, či dokonce zlost, prosím. To, jak mohou být potřebné i nepotřebné dárky, se dozvíte v další části naší naučné přednášky. Prosím. Škoda, že to nemůže vidět táta. Všichni tátové jsou doma, jen ten můj musí být někde v Africe.
Léčí tam nějaký cizí děti, místo toho, aby byl doma se mnou. To není spravedlivý. Tak mami, pojď už. Cože? Že ještě smažíš kapra? Tak já zatím začnu rozbalovat bez tebe. No, to je měkký. To bude určitě ta taška s pečopákama, jako má Anička. Skvělý, Baťo chce spoustu kapes, šňůrek skvělý na cestování. Baťo. Stejně bez táty nikam nepojedeme, takže mi bude úplně na nic. No, to je taky měkký. To bude určitě to pončo, co jsem tak chtěla. Čepice, šál, rukavice i ponožky. Čepic, rukavic, šál a dokonce i ponožek. Mám tolik, že to ani nenosím. No, tohle je zase tvrdý dárek. Doufám, že tohle bude aspoň iPhone 6. Nová baterka s ledkovou žárovkou. No, ta baterka mi bude na nic i s tou ledkovou žárovkou. No, tohle má dva knížky. To bude určitě nový deník malý do posilky. Nové vydání Atlasu světa i se slovníkem svahilštiny. Atlas. Mně stačí tam dát při zeměpise. A totož slovník svahily. Ani přečíst to neumím. Musím se učit angličtinu a do toho se nebudu učit něco, co ani neumím přečíst. Tohle je poslední dárek. Doufám, že tohle budou aspoň ty Apple Watch. Krásné hodinky s krtečkem. Třeba jsem malý dítě, s tím se ani nemůžu ukázat ve škole. To jsou teda Vánoce. Ještě pod složníkem. Je? Tady ještě nějaká obálka. To budou určitě lístky na Spegla a Hudvíka. Ale ne, to je letenka. Do Afriky. Za tátou. Mami, můžu letět do Afriky? Jo, tak dík. Takže, co budu potřebovat? Rozhodně budu potřebovat stav. A rozhodně budu ještě potřebovat certifikáty. Ty jsou ty, s kterými jsme zapalouvali svíčky na stromeček. No jo, ale do čeho všeho to dám? No přece do baťocha. A jo, já vlastně dostala ten baťoch. A co budu ještě? No to mi tak ještě chybělo. Mami! Už zase vypadly pojistky. Nemám tu baterku. Tak, co budu ještě potřebovat? Rozhodně vás, jak bych jinak věděla, kde tátu v té Africe najdu. A čepici, šály a rukavice a ponožky si sebou nevemeš? No,
chvíli jsem tam. To sluníčko ale pálí. Jsem si nezavolala nic k pití. Už mám opravdu žízeň. Tamhle někdo jde. Alo, pane, tady jsem. Dobrý den, pane. Neměl byste něco k pití? Hagugaruga? Můžete to zopakovat, prosím? Něco k pití bych potřebovala. Hagugaruga. Já se taky nerozumím. No jo, vždyť já mám ten slovník svahelštiny. Jo, řekla jsem to. Tak tady je. Haguga, ola, já. Ga. Sakra. On po mně asi něco chce. No tak sam budu potřebovat. Ponožky bych mu mohla dát. Pane, nechtěl byste tyhle krásný ponožky? A nemohl byste mi poradit, kudy mám? Ola. Sušu. Mubu. Pa. Aha, tak děkuju, nasledanou. Tak já teda jdu. No ne, tady se ale rychle smívá. Asi budu muset postavit stan a přenocovat na poušti. Ještě, že jsem se to na skautu naučila. Tady patří tyčka, sem zapíchnu kolík. No, písku mi moc nedrží, ale stačí to bude. Teda to se ale ochladilo. To by mě napadlo, jaká tady bude zima. Čím se tak zahrála. Vždyť já mám tu lůč, škálu a rukavice. Ještě, že jsem si je vzal sebou. Teď mi už bude dobře. Ještě, že jsem si je sebou vzala. No jo, ale jak ráno poznám, kterým směrem mám jít. Všude kolem je písek, nikde žádný turistický značky. Ještě, že je tamhle ten dět, musím pak pokračovat za něj. Teď jsem se ale dobře vyspala. Sice ještě chvilno, ale v půl se mi dobře půjde. Co je to za divný obsah? Co jsme se to učili ve škole? Že tu žijou šakaly. To asi bude on. Nech mě na pokoji. Mazej pryč. Ve skautu mi říkali, že se zvířata bojí ohně. Co bych byla tak zapálila? Ten dět, rychle, srky. Tak jedeš? Já se tě nebojím. Au! Drápnul mě. A já si s sebou nevzala ani lékárničku. A teď by se mi moc hodila. Dej si to viděla, ten kouč. Tady jsem nějaké stopy a spálený křest. Co tady děláš, holčičko? Vy mluvíte česky? Ukaž, to bude potřebovat dezinfekci. Utíkej tamhle do té vesnice, tak to ošetří český pan doktor. Vážně? Tamhle? Ano. Děkuju. Tady! Dámy a pánové, doufám, že se vám nové poznatky o darech a dárcích budou hodit. Děkujeme za pozornost. Naschledanou. To byl náš druhý dárek literárně dramatického oboru a nyní přichází dárek třetí
který připravili žáci oboru výtvarného, s kterým se setkáte cestou otcem. Potom, až budete obdarováni po třetí, tak přijďte na ten hmotný dárek, na tu vánočku, čaj, kůž před kostelem. Děkujeme.